Jednou se u nás při slunné neděli sešli všichni prarodiče a já si vyžádal klid a pozornost, abych jim slavnostně oznámil, že jsem se venku naučil básničku, která zněla: Kurva píča samopal, čurák se mi zamotal. Všichni se smíchy popadali za břicho, i mamka, jenže té k tomu po tváři tekly slzy. Rázem jsem pochopil, že je něco špatně. Pocítil jsem tak intenzivní nával studu, že jsem pak podobné básničky už neříkal. Když jsem byl hodně malý, mrzelo mě, že nebydlíme tady. Přál jsem si totiž bydlet v ulici, která má tak blízko k vesmíru. Ulice kosmonautů je hned vedle té naší a o to horší to bylo. Měl jsem předmět vlastní touhy den co den před očima a mohl jsem jen potichu trpět. Naučilo mě to ale, že i když nesejde z očí, může sejít z mysli. Druhá holka, se kterou jsem se líbal, se jmenovala Víla. Celá škola ji milovala. A tak jsem se cítil poctěn. Byla ve třídě o rok výš. Líbala se mnou, protože jsem jí zaplatil kredit. S Kamilou se mi to líbilo mnohem víc. A tak jsem Víle popravdě řekl, že líbá jako kapr. Řekla, že to musíme zkusit znova. Za to už jsem nic neplatil. Jednoho léta, tuším mezi 6. a 7. třídou, jsem šel navštívit Hroudu. Ještě ale nebyl doma, a tak mě jeho brácha pozval k ním, kde mi řekl, že se přes léto z Hroudy stal skinhead, což mě šokovalo. Když se Hrouda objevil, dělal jsem, že to nevím. Ve vhodnou chvíli jsem pak začal zpívat píseň Mlaď skinheada do hlavy od Divokýho západu. Hrouda se na mě dramaticky zaškaredil, načež jsme se oba burácivě rozesmáli. Tím jsme si potvrdili, že je naše kamarádství silnější než ideologie, což mě potěšilo. Dlouhou dobu jsem si připadal jako bájný Orfeus. Měl jsem pocit, že se nesmím otočit. Že pokud se otočím, skamením. Ovšem čím déle jsem se odmítal podívat směrem, kterým Falknov leží, tím více jsem se začínal cítit spíš jako Sisyfos. Valící před sebou balvan tak těžký a rozměrný, že už se skoro nelze ani pohnout. Proto bylo nezbytné zamyslet se nad minulostí a být s ní konfrontován. Abych se mohl zase hýbat.